Co všechno v dnešním díle uvidíte? Je to snažší v tom peacefulu, zvláště když byla noc. A já mám trhlinu. Fakt jo, tak to je docela dobrý. Tady kousíček je tu, jak jsi byl. Tak tam je. Jo, se docela šikne, a tadyhle nic. Krusák, já jsem Inizolen.cz a vítám tě u dnešního videa. A dneska teda po dlouhý době, asi půl hodině, no možná 3/4 hodiny nastavování serveru, jsme opět tady spolu s Borem. Ahoj, ahoj. A proč nemáme věci? No, nemáme věci kvůli tomu, že já jsem tady předělal nastavení serveru, takže máme ty účty prakticky, dá se říct, pod znova. Ale já myslím, že to nevadí, že jsme toho za stolik neměli, jenom pár ironových věcí. No. Takže já bych možná ty ironové věci vrátil. Jak? No počkej, to byla krumpáč nebo sekera, jo? Já jsem měl železný meč. A já měl meč. Irona. Tak jo, čeho se pouštím startky, dneska máme úterý 22. listopadu, 5:45 odpoledne. No na večer, tak jo, stopky běží. A kam je spadný Jak jsou ty? Jo, ARS. Tak dobrý, já mám to, co jsem měl, tak počkat, to je ono, co je ARO. Tak. A teďka si to givnu, akorát, že jednou a damage tam byl, myslím, 20. No, zhruba nějak tak. Řekněme. Potom jsem nějaký kamenou sekeru. Axe. A pickaxe. Já nevím psát. Tak, dobrý. A počkej, já ti teda natěžím nějaký dřevo. Já už jsem se natěžil. Dneska se asi budeme připravovat na stavbu domu, no, který postavíme v příštím díle, protože co jsem počítal, teda ty suroviny, co jsem si dělal v mainu, co jsem to stavil, tak to vyšlo na docela opravdu hodně. Takže tak, no, takže to až bude příští díl, pokud teda vůbec příští díl bude někdy v dohledný době, protože, do prčic. No, to radši nebudu řešit, no tak zase nahoru. Tadyhle spadnou do džuzny. Jo. Tak jo, počkej, ty seš kde? Tady, na planinách. 4. Čekat. Za tebou jsem. Tak, dobrý. Tak mám zpátky naše dvě postele, jo, a taky 40, než jsem měl. Dobrý. Fajné, všechno zpátky. Jo. Vypadací. Takhle. To jsem tady teďka našel. Ale super, tadyhle máme to, jak se tomu říká, iron hnedka na začátek, což se docela dost hodí. Jo. No bezva. A v něm vodu. Teda v něm za ním. Tak co, vykupu to ještě dneska. Poslední 3 irony, tak pojď. Mnohá je. Už se z toho zmencnu. Nerekopeš než tak prostě nějaký shooter? Si můžu udělat nástroj? Já ti udělám rovnou ironový pickaxe. Počkej, no. CR a... Tak. Tak. Jinak pokud se nic zase nepokazí, tak tam zase budete mít v rohu obrazovky Pepův pohled, co? Pošleš mi to asi? Jo, promiň, já jsem tě teďka neslyšel, páč jsem zaseknul internet. Já jsem teďka viděl, jak prostě nechce mi to dát do příkazu nic, co jsem tam napsal, ani nic podobného. Jestli bys to prosím zopakovat. Jo, že jestli se zase nic nepokazí, jak tam zase budou mít tvůj pohled. To užíváš? To jsem přihlásil. Co? Já nemůžu ani točit v klidu. Ale děkuju, no. Ach jo. Ok, takže to byl můj táta, představu svého otce. Tak, ještě tohleto a 20 kousků uhlí. O, a velmi zra. 20. Tak, a to je všechno teda, co jsme asi přibližně měli. To je jedno.
A já bych se tadyhle možná mrknul trošku níž do těch těžkých, jo, tak... Jo, taky, těch jsem měl taky pár, no. To Orch, Mezra... Máš jsem měl prostě ty věci? Přibližně 100. Dobře, tak 64 si jich dám jenom. 64, a tady máš půl staku. Jo, a ještě potom taky 8. Pro AV. Hey, what? Co? Minecraft or Orkhop. Jo, jeden, OK. Takže těch bylo víc, těch bylo taky tak. Ne, to nebo. Tam mezera. Těch bylo tak kolik 40. Já myslím, že jo. Pokud jich nebude tolik, bude jich mín nebo víc, tak pokud jich bude víc, tak na to kašlu. Počkej, tady je uhlí, tak vytěžíš ho. Počkej. Jo, hele, tadyhle máš furnejsku. A tadyhle máš koul, pak si z toho něco udělej, čekaj, tadyhle crafting. Jo, díky. Pak tam dej prosím tě pít tohleto maso, já to tadyhle mezi tím prokouknu. Jo. Mimochodem, jak jsi asi už všimnul, jsme si všimli všichni, tak že ještě. tady momentálně hrajeme na Peaceful, protože jenom jsme začali a taky ten první den a je to snažší v tom Peacefulu, zvláště když byla noc. Uh-huh. A já mám trhlinu. Pak jo, tak to je docela dobrý. Tady kousíček tu, jak se byl, tak tam je. Jo, se docela šikne, a tadyhle nic. Ou, buk. Tadyhle nic není, dobře. Já si tyhle ty torčky napsám. Co tadyhle? Kaš. Ou, už jsem to málem spadnul. Bacha. Je to to hezký, zajímavý. Je to chtěl nějaký ironice. Tu iron někde, co? Myslím, že někde v té trhlině byl. Je tu hodně uhlí, ale iron... Jo, tamhle je iron a ještě někde. Co? Tadyhle. Hele, lapis, ten beru. Už máš ten ironovej ten krumpáč? Jo. Tak sem pojď a vytěžíš prosím tě lapis. Tadyhle no. Páč, já ten ironový pickaxe nemám. Dobré, to jde. Ale lapis jde myslím i kamením. Jo, ale tak radši, já nevím jak to je, ale radši přece jenom pro jistotu. Jo, tak čekej, ale teďka někde seš. Seš někde u té vody? Jsem přesně tadyhle. Jo, vidím tě. A kde pak ho máš? Jo, tu seš tady dobrý, jsem tě chtěl kortnout. A kde máš ten lapis? Tamhle, v té trhlině někde dál tamhle. Jo, mám ho. Tak jo. Minuta ticha. Tak jo. Rozhodně potom ještě budeme potřebovat hodně dřeva. Akorát, že je problém v tom, že budeme potřebovat spíš jako birč a ten a klasický oak místo toho, co máme teďka. Nicméně já bych dal asi difficulty a ty větší legrace. No a když nemáme brnění, nemáme nic. Já teď zase nebudu umírat tak minule. Že tak ne, no. Tak dáme. Tohle první den bych to nechal. Ale tu gold, ten asi vem ty. Co? Že tadyhle mám goldy, tak jestli bys to potom vzal. Jasně, tak... To a nějak poznač cestu, nebo stůj u nich. A tě potom najdu. No okej. Okay. Já tam se tím těžím iron. Je to je celkem dobrý, že jich tady hodně, těch ironů. Jo. Což se hodí. Člověče, já za chvíli budu mít na full iron, akorát bez věcí. Tak, kde pak seš? Ale za to... No, tak... Jo, to jsi možná našel tohle, možná některý jiný. Tahle tka strhlině jako dala taková malá chodbička. Člověk tak pomalu těží. Člověk tak pomalu těží, to je strašný. Aha, tamhle seš, vidím tě. Takže tak někde prosím tě stůj. Tady vyčoříme ten koul. Je tady nějak hodně toho koulu. Já vím jako, že vždycky je hodně, ale teď mi to připadá nějak jako extra. Další za to? To možná bude to tvoje. Tadyhle těch surovin je docela dost, tyjo. Máme štěstí na tu trhlinu. Jo, to jo. Abych nejspíš potom ani dolů našel, abych šel na druhou stranu té jeskyně.
Ale tady seš někdy za zdí jsem teďka. Jo, jo, hele, přímo za tím zlatem jsem. No, já teďka kopu. Tu tady ho je. Je, no, ještě takhle mě. David ho tady bylo. Hezký, slušný. Slušná nadílka. To jo, no. To tadyhle je netopír. Hele, no netopíra nůžkama, okej, okay, sekrou. Kde seš, pojď sem. Co není, trefím. To je strašný, strašný. Hej, jo, už vím nejlepší způsob, jak cvičit PvPčko. Prostě bojovat proti netopírovi s rukou, protože je docela těžký ho hitnout, když kolem tebe lítá. To ano. On je těžký ho hitnout čímkoliv. Jasně, že jo, ale aby delší dobu vydržel, aby se nemusel pořád spawnovat další. Voda tady teče. Další zlato. Hele, iron. Tak hele, už mám na full iron i věci. Víš, co jsem našel? No, co? Redstone, hodně uhlí, železo a ty asi nemáš další pec, co? Právě jdu udělat pec, taky potřebuji něco. Protože potřebuju kyblík, našel jsem tam lávu a je kolem ní hodně železa, abych to rád vytěžil. Jo, yeah, ok, tadyhle. Šup, další pec, tadyhle furnace a boom, jo to, tohle a tohle, už se ti tam peče iron. Jo, akorát jo, někdy seš. No, to je jedno prostě, až bude ten iron, tak já ti to přepošlu, ten item. Jak přepošleš? No, to nevím. To je jedno. Počkej tak. Jak to zařídím? Jsem v trhlině. Mě zkus najít. A jak? Přes C-čko, nebo ty nemáš OptiFine? Tadyhle jsem, už jsem byla zvan. Jo, nezastavuj tu vodu. Kde máš tu pec? Tadyhle. Tamhle. OK, vodu, jo, jasně, nezastavit, a my si s ním říct. Si tam vem, co potřebuješ, já si tam potom vezmu na krumpáč. Jo, mám přesně tři, hop, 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 dobrá. Ach jo, 3 plus A. Ale mám tady zlato, to si potom vytěžím už sám. Mm-hmm. Tak, ty kráso, to je strašně velký tadyhle. Tak nakonec to nebude příprava na stavbu domů, tyjo, ale těžební Vyska. Díl, nečekanej. Vyskání suroviny, jo. Tak a na začátek. 27. 27, tadyhle by mohla být toto, tadyhle by mohly být já, poblíž. Jako samozřejmě já jsem 27, kde jsem byl dost vejš, jo, ale tam na té úrovni toho spodku trhny by mohly být já. To by bylo celkem dobrý, takovým prvním slash druhým díle na diamanty. To ano. No tak už mi došel pickaxe. Já, celé tam. Pam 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 to. Tak, meč si udělám. Neudělám si meč. Kašu na to. Tak, redstone. Tak, jenom takhle, bum bum bum. Je to 27. Tam. Keks. Dvojku, na dvojku, no a tam už dám. O, dva na jedno. Tak, až budu mít tadyhle full iron, tak asi dám difficulty už dvojku a to by taky nějaký ten iron, co najdu, vytěším, tak ti z toho taky udělám nějaký ironový armor. Já mám půl staku, takže... To no, tak si to asi vypeču, mě v čestě to tam hoď. A máš jídlo? Jo. Máš jídlo? Jo, člověče, to jsem ti dával, aby si ho vypek. No právě, já jsem ho tam nechal nahoře, tak ještě si někdy spíš zajdeme pro něj, ne? No, tak já tam zaběhnu. Dával tam jsem tam, myslím, ovčí. Jo, já vím, Ramu, ten je. To špatně čtu, ale a pak to je ještě 20 prasat. Čeče, ale to je normální, že máme, že je tam tolik goldu, protože já jsem teďka našel jiný místo a tam bylo taky 9 goldu, takže to je asi normální. Jo. Tak jo, tak tadyhle si udělám nějak cestičku. Tak co, dám to? Ne, tak to nedám. To uděláme snáš, no. Vlastně na lamu, bum, bum, bum. Vylazem nahoru. Mám prčic. Ty mi ten parkour fakt nejde, jo. Tak, šupky nahoru, šupky pro masíčko, hele, muchomůrka červená. Červená se. Ale už to skoro je všechno vypečený. Jo. Se hodí. Počkej, pár kusů posledních, já to kašu. Jo. Já jsem ti to všechno sebral. Ale ty máš ještě ty workshop, jak si vám tam to. Ježiš, tadyhle se tak pomalu leze. Je ten štěrky, hele, kráso, já jsem úplně slepej. Tadyhle,
jsme tady oba dva přehlídli Iron úplně na samotném začátku té rokliny do prčic, já jsem spadnul dolů. Tak ober. Jasně, že jo. Jsem bych se tam musel nejdřív nějak dostat, ať jsem tadyhle spadnul. Ať se mi mehlo. Jo, tadyhle taky nějak toho Ironu hodně. 10. Možná víc. To je pěkný. Fajné místo. Se mi líbí, ale v tom podzemí bych stejně bydlet nechtěl. Ne? Aha, tady vlastně byl. To kde jsem měl tu vypekárnu? Moc ne, no, já radši si hraju s tím designem venku, než uvnitř něčeho. Jasně. Tak a potom si říkal, že bys tam chtěla do podzemí to zavíst. Jo, to jo, ale to spíš jako, že tu hlavní bejsku, že bychom měli nahoře nějaký ten design jako pro barák. Jasně. Nevím, jestli to vysvětluju dobře, páč, já moc vysvětlat nemám. Cobblestone. Jo, korčku, jasně, torčku tam dám, proč ne. Jo, já už mám skoro full iron. Tak čekaj, já jsem tady teďka nějakých ještě z knih, tak. Ale další iron, kráso tadyhle toho je, to je strašný číslo. Strašný číslo. Mě zajímalo, kolik staků, či to o tom spočtu. To napíšu přesně do tohohle místa, jak to teďka říkám. Kolik přesně jsme toho ironu získali za tu dobu. Já ho mám 64 už, přesně. Hezký, hezký. Já už mám možná přes 64. Páč něco se mi vypejká a zároveň sám už na sobě mám téměř full iron s klumpáčem. Jo. Jo, jo. Já tadyhle opatrovej kus rokliny, tadyhle lezem, teda rokliny v jeskyně. Když jsem to rád ztratil. Je to strašně velký, no. Já ty velký prostory nesnáším, protože potom se tam blbě dělat nějaký XP farmy nebo něco podobného, protože to snižuje, když to není všude osvětlení, že jak se ty monstra můžou spanovat kde chtějí. Jasně, snižuje to je potom nevýhoda. Proto je výhoda dělat XP farmy nad mořem. Jo, tak je dobrá věc. A na druhou stranu to tam zase docela dost vohyzní, když člověk tomu neudělá nějakou super budovu. Tak jo, další koul. U čeho to splní? Jo, to jo, no. Jsem tam neskočil, okej. Okay. Sakra. To jo, dobrý. Do prčic. Je to velký. Já nejkam mám jít dřív. Asi tak. No tady si ukážu, že jsou řadnice, hop. Tak. Ještě hlavně, kolik je tady toho uhlí, to je prostě... To zaplní hodně. Většinu času. Jaká je tadyhle úroveň? Aha. 34? Jako vážně, já jsem šel vejš? Já jsem teďka 25. Vlastně. Já jsem šel asi o 3 patra vejš, víš? V nějaký jeskyně. Já jsem teďka 25. Jaj. Tak tam nejdu. F3, F2, F3 a konec. Páč, tam fakt nejdu. To šlo strašně nízko a už nevím, jestli bych se o tam tu někdy vyhrabal. A nerad bych přišel o ten zhruba půstak ironu, který mám v té peci. A nechci se portovat. Tak tudy ne. Tudy, hop. Tak co, je noc? Nevím, jestli je noc. Budu zjistit, já na ní. Tak. Jsem nainstaloval plugin InfC, páč, to se docela hodí. To je vlastně, že se můžeš podívat tomu druhému hráči do inventáře a něco mu tam odebrat nebo přidat. Což se celkem hodí, když si chceš prostě počangeovat itemy, aniž bys musel k sobě chodit. Jasně. A taky si to dá zneužít. To jo, no. Takže ten server ale nastavený pro dva, jsme to jenom my dva, je to zvenko v pohodě. Jo, to jo, ale když by to bylo nějakých větších, tak... Jo, to je pravda. Právě proto je to jenom permission pro adminy. Tadyhle na tom serveru vlastně normální hráči nemůžou vůbec nic. Mm-hmm. Což většinou, pokud si to nenastavíš pomocí permission X. Tak, dobrý, to by bylo. Tak, jsem u PC. Tak a tady dám další iron. Tohle sem přihodím. Tohle.
třeba krumpáč. Ty, já mám další 29 ironu, to je celkem fajn. F, já jsem byl F-ko, aha. T-čko. Nebo bum, to jsem, já jsem tadyhle. Jo, a teď baborač, páč, já nevím, kudy jsem přišel. Já jsem se ztratil. Ach jo. Tak. Prčic, kde to jsem, tyjo. A jsi šel někam dolů do té trhliny? Ne, já jsem šel právě docela dost nahoru. Všim, kde jsem, už je to za vodou. Jo. To je hlavní. Už tadyhle vidím čestku, teda fornejsku. Tam rovnou naházím ten bordel, co mám u sebe, ať se to vypejká. Tak potom hlavně nezapomeň, kde to máš. No, tak jasně, že teďka jsem přímo u toho. No, že jaká třeba vyskrýnovat svou řadnice. Chceš to? Chceš něco ironového? Dobrý, já se teďka vypaluju na brnění, takže... OK. Tak, raz, dva, tři. Redstone. 9 attack damage, 6 attack damage. Jsem takhle. Tohle to takhle, bum. Jedno si udělám ještě lopatu. Užky mám, ale ty teďka nepotřebuju. A to je všechno? Jo, asi jo. Asi si doufám určitě. Tak. Tady všechno mám, jídlo mám. Asi zapínám difficulty, ne? Můžu? Počkej, ještě nemám brnění. No, tak, OK, tak nic. Procházím teďka někde. Jo, to bych chtěl X-ray, aby tady člověk viděl, co všechno všude, kde je. Tak. Jak strašně moc věcí. No, nepovídej. Já se na to snad vykašlu a vylezu ven, páč tohleto. To nemá období. Hodinový těžení. A neuděláme nakonec vůbec nic z toho, co jsem aspoň teda já plánoval. A získáme suroviny, pak aspoň dlouho nebudeme muset jít těžit. Když to budeme mít. No, to je pravda, ale teďka tím člověk strašně moc tráví času. Hlavně, že jo, já bych třeba, kdyby to bylo normální těžení, tak z toho udělal nejspíš timers. Ale takhle ne. Což je ten problém. Tak. Tak budeme zbrojit potom. Chodem asi brzo budu točit i na Mentex, super. Díky tomu už Origmu. Jen co si dodělám pořádně ten skin a předělám úplně přesně to, co mám teďka, protože to fakt nechci. Pravdu ne, v žádném případě. To jsem si dělal za svých dětských let, neříkám jako, že teďka by mi nebylo 13, jo, ale přece jenom byl jsem dost mladší. Byl jste říkal 10? No, 10. Už je to dávno. 2013 to bylo. Tě. Tak ten čas běží. To už je dobrá historie, no. To mě s tím dostal můj kamarád ze Scouta Prey, on furt na mě takový, jakmile já něco řeknu a pak říkám, ej, ale tak ty jsi to říkal před chvílí a on na to vždycky, historie se neustále opakuje. Jo. S tím prudil neustále. Tam se z něj zcvoknu. No. Ej, vád? Tadyhle jenom jeden iron? OK. Teď jsem tě asi chvilku viděl, zase tě nevidím. Ej, tak sorry, ale už jsem našel dvě místa, kde je jenom jeden iron a nic víc. Vád? Helen Goldy. Jak jsem je mohl přehlídnout? Jak jsem je mohl přehlídnout? Těch je kolik? Ty hůry 18, ne 15, tak jich tam jenom 6 bylo. Ty kráso těch ironů. To je nářez, to je nářez. Jo, bezva, mě došel pickex. Tak teďka nevím, kudy se dostat nahoru. Jestli chceš, tak se portni. Vyskrinuj si třeba souřadit se a portni. A jo, tak tadyhle jsem fakt nebyl. Jo, tadyhle asi jsem šel. Jo, tadyhle to bylo. Tudy, že jo? Plus. Ne, tudy to nebylo, tadyhle mám nedotěžený iron. Teda uhlí. Tadyhle taky ne. Já jsem retard. Tak jo. Dalších pár věcí, šup. Co dělám další styky, hop, hop, hop.
Krumpáč, jo jasně, ještě tam dám ocásek k tomu. Tak. Já už přemýšlím o tom, že jsme mohli jít nahoru. Tam tady já jsem tam našel ještě nějaký velký chodby, ale vyskynul jsem se jenom z souřadnice. OK. Já mám strašný lagy s tím internetem. No s tím já už nic neudělám. Bohužel. Tak, tadyhle máme váhu. Ta by se taky mohla hodit. Jo. Dobrý. Takže jedno uhlí, druhý uhlí, třetí uhlí, takhle nebylo, to je jedno. Prostě na první pohled člověk vleze do nějakého místa, už tam má několik ložisek uhlí za sebou. To je příšerný. No. Tak kdyby bylo tolik diamantů, no tak člověk by byl rád a zároveň nerad, protože už by potom ta hra poněkud ztrácela smysl. Protože kdyby těch nejvzácnějších surovin bylo tolik, tak už by ani nebyly vzácný a... Přesně. Kdyby to byly emeraldy, tak to má svoje výhody i nevýhody. Dokud nemáš villagera, tak je to úplně k ničemu, jenom jako dekorace. Když máš villagera, tak zase je to takový na nic, protože máš hnedka všechno. A jakože ty villagery už teď... Villagery teďka od 1/10 už od dřívějších verzí prodávají strašně moc věcí. No. Takže je to docela easy. Tak když chceš, tak já jsem těch našich prvních pecí, tak když tak... Pamatuj si, okay, kde byly tam ty? Jo, já už se tam pomalu přesunu. A měl si jako... No. Měl si dobrou otázku na začátku toho dílu, jestli máme pořád, nebo teda před... Co? Já teďka slyším nějak potichu. Ještě jednou, prosím tě. Že... Jak jsme si postavili ten barák tam vzadu, nebo jak si ho stavil ty, než jsem ti řekl, jak snad to můžeš vykašlat, tam může mít. No. Tak jestli tam opravdu pořád stojí. Jestli to byla dobrá otázka, možná to někdy zkusíme zjistit. A ty si pamatuješ, že to bylo? Nepamatuju, ale myslím, že... Nebo jako jo, přibližně vím, kudy tam jít. Další iron. A to tam asi bude stát, tak... ne? Já myslím, že jo, ono záleží, jestli se resetovala celá mapa nebo ne. A já už tě vidím. Já mám 300 uhlí a něco. Jo, já jsem teďka nahoře v té trhlině. A vidím tě tady docela krásně. Teď zase nevidím já tebe, to je jedno. Tyjo, mě strašně škrábe v krku, já to nemám žádný pití. Jsi měl na začátku nějaký vzít, ne? No, měl, no, ale mi to tak nějak nedošlo. Ale torčka, to se mě spadla torčka tadyhle, ze vzduchu. Tak, další zlato. Další zlato, ty. Už mám 18 zlata. Máš... Wow, já mám 15. Já jsem tady teďka v té trhlině, jdu dozadu. Tyjo, ten lapis se jako hodí asi ze všeho nejvíc momentálně. Jo. Já. Tak by the way. Lapis má staka 6. Jo, tak to je dobrý, to je slušný. A pak mám ještě staka 3 redstony. Tak to je dobrý. To je dost dobrý, jo, počkat, já jdu zase zpátky cestou, kudy jsem nechtěl, a se chci vrátit. Ale tady je bez pecí. Vždycky přehlídnu. Prčit, já jsem blbej. Ahoj. Jo, čau. Já už bych to fakt nenašel, ty, já jsem takový retard, že pořád běhám z jednoho místa na druhý. Jo, tady už jsem byl a jsem prošel tudy a vrátil jsem se sem a pak jsem se úplně ztratil, jasně. Jasně, tamhle bylo uhlí. Jsem tě přehodil to svoje zlato. Jo, takhle jsem někdo šel nahoru. Jo, tadyhle. No tak, ne, nevyskočím nebo co. Tadyhle nic není, dobrý, takže no, postupujeme dál. No, já ti tady polím tu lávu, až bude obsidian. Růzdy. Tak. Máme obsidian. Tohle, iron. Book, mě z toho nic nevypadlo, ne? Vypadlo? Jo, vypadlo, dobrý. Pohora klírek. Cigáro. Aha. Rozejdem to.
A já si už teda zapínám difficulty. Jak chceš, já už mám full iron, takže můžeš klidně. Teďka mám nějaký jídlo, dobrý mám. Tak jo, je to tam. Zapnu to? Jo, pardon za ten ošklivý zvuk, ale mě prostě blbne internet. Jo, to strašně seseká. Jo, zapnu to. Tak hey, už dát? Co? Co to je? Co se stalo? Vávo. Haló? Máme spojení? Nějaký problém. Já to teďka vystřihnu, ten kus, jak jsem tady slyšel, protože to je kvůli tomu, že já jsem slyšel, jak strašně odporný je ten zvuk, protože mě opravdu se seknul internet a nemohl jsem dělat vůbec nic. A najednou boom, tyjo, a všechno dohromady. No, já nemám dřevo, takže si nemůžu udělat torče. Aha. Tak já mám hodně, tak počkej, já už tady otěžím poslední koul a zmizím odsud. Ať už mě to tu štve. Slyšíš už nahoru? Asi... No, už asi jo, no. Teď tak pojď ještě, prosím tě sem, já tady mám zlato, tak doprosvětí tady tu chodbu poslední. Jo, jo. Já tadyhle dodělám poslední, už opravdu poslední koul. Stejně už mi pomalu končí krumpáč. Já už to nejdem prasknout, už mám druhé, já to už mám taky v půlce. No to já taky právě, jsme na tom tak na stejno. Nesnáším ty bugy z ty 1/10, kvůli tomu načítání čanku. Strašně mizerný. Aha, ale mrzet, co to tady máme. Si tam ještě dneska bych se tam mohl dostat. Vezla. Jo, tadyhle už jsem byl taky vezla, ach jo. Aha. Tak co, hele, tadyhle jsem měl tu písku. Tak jo, a tadyhle seberu, aha, tak neseberu, dobře. Ještě chvíli počkám, potom tam seberu ty goldy a zmizíme odsud. Nebo aspoň já. Jsem u Petra. Tak jo, okay, já seberu ten iron, teda uhlí, ať už se to nemůže vypejkat dál. Tak pojď tak za mnou, to doprosvítit ještě tu poslední. Na druhou stranu. Počkej, já tady stěžím jenom tadyhle to uhlí. OK. No, no, našli jsme pěknou trhinu. Jo, to jo. Krása. Já tenhle iron. Já asi ještě vytěžím. Jo, ber. Ten se hodí vždycky. Právě. Tak, bum. Jo, bych řekl, že tohle bude tak hodinový video. 31 minut máme podle stopek. To vím teďka, jo, ale právě u mě s tím dovětkem před tím, jak jsme se tam nějak jakože neschodli. Pojď tak tady za mnou. Dobrý, nic tu není. Samozřejmě se stříhám, ale trošku mi vadí, že vím, jako, jak to zhruba bude mít velikost, což je kolem těch 17 GB, což není zrovna fajn. Sice po renderu je to pár, ale takových do těch půl, ale stejně. Mm-hmm. Stejně. Pojď tak sem. Těším, až jumpnu dolů, cítnu tam. Co tam máš? Uhlí tadyhle mám. Čekat, tamhle něco je. Tamhle uhlí, no tamhle iron, že jo. Jo, tamhle iron, ale ten já kašlu, ten je moc daleko. Jupí, bum. Tak, pár hápeček dole, já dojdu pro tu furnace a můžem odsud zmizet. Ale prostě tíž ještě mě tady pomoct tu jednu chodbu? Uf, dobře. Jsem tady potom na konci trhliny. Jo. Okej. Okay. Tadyhle seš. Už to vidím. Už to zřím. Tak, já si jenom udělám dubelíček. Šup. Tohle to dám. Načrat se. A zmizím.
Veš? Jo, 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 takhle jenom potřebuji trošku seřadit ten inventář, pač v tom mám hrozný bordel. Tak, dobrý. Tak, dobrý, už jdu. Jsme přišli tudy, ne? V opačnou stranu, ne? Opačnou stranu, já jsem tady šel nakonec ty trhliny. Tudy. Jo. Tady. Stíháš? Stíháš. To je na pohodku. Tady a tady někdo šitorče. Tak si ještě tak prostě doprosvítíš dozadu. To mám takové ty goldy tadyhle vedle mě. Jo. Já vidíš to jo, zase malý místo a podívej se, zase je tady několik ložisek uhlí. Nad hlavama a tadyhle před náma. To je strašný. Já už ho mám 4,5 staku. Tak bude se hodit. Máme toho hodně na vypálení. No, to krásno, tadyhle hned zatím iron, tak to jo, to beru. Ber. Jasnečka. Proč to tady nechávat? Si tak. Stejně se sem vrátíme, bůh ví kdy, bůh ví jestli vůbec někdy. Ano, někdo by jsem se sem fakt vrátil. Jo, to jo. Chtěl by to spawnet, tady nějakej. Třeba najdem. Já jsem tam nechal hodně chodepečně prosvícených, takže... Sklidím, že stáže v nějaký z nich bude. Jo, jo. Co mě říkal, že bylo dobrý odsud vysmahnout, tak ještě natěžíme nějaký to dřevo ve forestu. To ještě nahoru. No. Já vím, one, ale na to bych kašlal, ale já vezmu tadyhle ten iron a to tak všechno. OK. Rozdá se mi to, nebo to ignoruje tu difficulty 2, kromě toho, že mi ubývá hunger patch. Neignoruje. Tady nevidím žádný ten strach. No, já už jo. Jo? Skeleton. Aha. Mrtvej. Tady stál šmit okay. Na jednom bloku. Já jsem měl další lak. Ach jo. Tak jo. No, dál už nejdu, už mě to štve. Odsud zmizím. Ale in 10 minutes. Já si tadyhle zalezu. Tohle opět vystřihnu. Tak, rýně. Počkej, tak neukončíme to ještě. Když už. Když se to tam. Počkej, já bych spíš ještě vylez nahoru a natěžil nějaký to dřevo. 3/4 hoďky je celkem v pohodě. Já nebyl. Dr. A já si pomůžu pomaličku i tak. No. Tak já tě vidím, tak končíme to tady tak ještě. Počkej, já jsem jenom potřeba obnovit ten server, aby nespadnul. Já bych ale nejdřív opravdu vylez nahoru. Je okay. Tadyhle to takový blbý. Blbý místo, ale pavouček. Hej, vlt. Vat? Já udal na jednu ránu. A se kritikou. To ne, ale stejně bych ho neměl dát na jednu ránu, zvláště nemečem. To mi se strašně seká ten zvuk. Tak. Tu pec se tam byl asi vzal, ne? Jak se tam paralelo to zlato. Jo, jo, tam dole, jo. A tady? Tady nahoře ji asi vezmu se... taky, že jo. No. A já venku se šlo nahoru. Tu a tu. Jo, jo. A venku je... Lehký. Venku je den. Mhm, to je fajn. Ale prší. Tady vezmu, vezit. Odkdy v savaně prší. Aha. What? My jsme teďka někde na přelomu, myslím. Jsem venku. A je tady kolik vás. Mám. Tak já takhle vezmu jeden andezit ještě. Šup, a je to. Tak. A už mizím, už utíkám za tebou. OK. Takže. Tak. My jsme asi chtěli zůstat tady, co? Někde tady to postavit, akorát ne v té savaně, ale někde jinde. Jak to páč, to dobrý. Jo, no, to je libový. Akorát je trošku takový nefér, že tady je potom strašně moc jablek z toho. Hodí se jako jídlo. Já už mám třeba 12 jablek. Jako jídlo se hodí. Jo. Já bych asi bydlel někde buď tamhle, nebo tamhle. To rozhodně ne tadyhle u té savany, páč to se k tomu designu toho domu moc nehodí. A nebo tady někde u toho lesa. Tady je les. No, tam taky právě. Ale ono jde o to, že je to swampland. Jo, myslíš tadyhle. Tadle. No, tak jo. Tady jsou takový pěkné jo, planiny. Hej, tady to je dobrý. Prosím, podle to, ať tadyhle. Tady se mi líbí. Aha, já už nemůžu utíkat. Ten. Prach. Hej, co, mě to neníčí krumpáč?
Na mě to neničí krumpáč, vyzva. Ach, já jsem chtěl zničit krumpáč. Je to akorát ničím krumpáčem ty trávu. A ono mi to neubírá to durability. Neubírá, no, tráva. Já jsem si chtěl zničit krumpáče, ono to nejde. Jo, po prvý životě chci něco takového zničit, ono to nejde. To je osud. Tak jo. O, co to je? Já zabiju ovci. Tady by se potom dobře stavil branchmine. Jedna. Tak, a máme to. Náš trik dlouhodobý. Tak. Tak já jsem tady však našel takový pěkný místečko, který se ti bude líbit. Kaš. Kazaj. O, co to je? Tady by se dobře dělal branchmine. Asi jo, tadyhle nad tím postavím nějakou budovu potom. A tady. Budovu. Tu. Tady jak to je hezky obklopený tím lesem. Těma slunečnicama. Co ty na to? Počkej, jak to vypadá tadyhle? Jo. A že bysme víc zalezli právě. Jo, tadyhle je poušť, tak to ne. Kde je poušť? Tak to ne. Tamhle kouseček. Kousíček jen za těma stromama. A jo, počkej, to je poušť. Je. Jaká malá. Já bych to asi za... Je, no, a stejně. A jo, no. A jo, počkej, jsme tady náhodou minule? Tamhle jsou hory. Možná. Já, jo, asi jo. Asi jo. Já teďka tady tak vidím mezi těma stromama. Tak... Já jsem tady, jak jsme u těch slunečnic. Ach jo. Tyhle, zase jsem sem zapad. To snad není možný. Já bych to asi už ukončil teda. Okay. Jo, hle, tamhle vidím ten krásný vršek. Tam jsou bažiny. No. Tak asi sem dám blok, abych to vyskočil. Tak. Sem. Ah, ne, tak si tam nedám blok. Ať jsem prostě trdlo. Tak, já jsem u těch slunečnic, tak kde pak chceš? V listí, doslova. Čekej. Jaký listí? Už žádný, už jsem nad ním. Já jsem byl jiný skočit, tak jsem se portnul o 4 bloky nad sebe. Aha. Tak, dobrý. Já jsem. Jo, tohle mi ty krás, a tohle ligový pohled, tohle stojí za to. Který? No, ten písek tam na to. Tadyhle odsupno. Lord, ten písek. A tohle je jaký dobrý. Jo, tohle je jaký dobrý, když se podíváš, tohle je fakt krásný místo. Je, no. Říkám, tam jsou bažiny vzadu, savana, les, planiny, hory, poušť, tady máme snad všechno. Mhm. Ještě jako i to tmavý dřevo. Tak to ukončíme. Jo, jo. Tak vidí, jak mi to tam prvníš, jak au. Ukončíme, děkujeme za skvětí. To si děláš srandu. Sorry. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau čau. A určitě odběr. Jasně, like nebo odběr. Tak jo, tak čus. A Pepův kanál bude tady v popisku videa. Díkec. Čau čau. Čus.